štika. Takže ahoj u nového videa. Jak víte, měl jsem narozeniny, takže mám tady nový prut. Hned vám ho ukážu. Vestin V2 Powercast 20 až 80 gramů. Velký nástrahy. Primárně tenhle prut budu používat na kameru. Ale dneska ho chci vyzkoušet, takže takový big bait si dáme. A uvidíme, třeba něco přijde. Držte palce, jsem zvědavý, jak to půjde. A samozřejmě i navíjak. Shinamo. Katana. 4000. A šňůru tam mám. Teď si nejsem jistý. Dám vám sem fotku. Taky pevná. Prostě tohle se už musí utáhnout parník. Tak jdeme na to. Tak nástraha od Vestinu. Tak chod je pěkný. To 50 gramová. Tak, to by mohlo být možná moc. Tak, první nához. No. Navíjak pracuje parádně. Ulovek první. Ještě to tady prohážu, pak změním i nástrahu. A půjdu ten úsek zpátky s tou jinou nástrahou. A když nic nepřijde, tak se přesunu na
moje známé místo, kde vím, že jsou štiky prostě, kde jich mám nejvíc. Chycených. Tak se přesunu tam. A vyzkouším to i tam. Ať aj ten prut pokřtím. Jestli teda něco přijde na ty velký nástrahy. Teď dám tuhle pěknou. Taková barva mi hodně funguje. Ale co jsem tu zase chytnul? Nějakou šňůru. Vlasec. A splávek. Splávek, bročky. Dobrý. To se vždycky hodí na nástražky. Je tam. Tak jsem se dočkával. Tak, už prasejce. Super. Pokřtěný prut. Štika, ho, ho, ho. Je tam. Tak jsem se dočkal. Tak, pojď, krasavice. Super. Pokřtěnej prut. Huhu. Tak. 54. Tak, malá kudla. Na novej proutek. Super. Tak, super. Na je doma. Na tuhle nástrahu od Foxe. No jo, podzim. Tak, prut je absolutně parádní, naprosto vyvážený. Navíjak, ten šlape jako hodinky, prostě nádhera. Ale moje místo, to je tutovka na štiky, takže bylo jasný, že něco čapnu. A jsem rád. Jsem rád, že jsme ji chytli na novej proutek, takže pokřtěnej. A už se těším, až ho vemu na podvodní kameru zase na přívlač. Takže se můžete taky těšit. Tohle je pro dnešek vše
a uvidíme se zase příště u vody. Čus.